Opět po roce se v příbramské bedně konalo takzvané bednění. Více se dozvíte v naší reportáži. Dobrý den, Deniso. Dnes máte v bedně bednění, jako každý rok. Jaký máte dnes program? Dobrý den, ano, máme jako každý rok akci bednění, která vlastně probíhá v prostorách křižáku před NZDM Bedna. Celý den probíhá program pro naše klienty, ale i pro širokou veřejnost, protože v tento den máme den otevřených dveří. V čem spočívá vlastně funkce bedny? Takže jsme nízkoprahový zařízení pro děti a mládež, máme vlastně klub i terén, klub je otevřený od pondělí do čtvrtka, od 14:00 do 19:00 a do terénu naše pracovnice chodí v pondělí, v úterý a ve čtvrtek taky od 14:00 do 19:00, vlastně pracovnice chodí po celém městě, hledají lokality, kde děti a mladí lidé tráví svůj volný čas a snaží se preventivně působit, aby trávili vlastně svůj volný čas smysluplně. Lukáši, co děláš v bedně, když tady seš? Tak hraju třeba s kamarádama kulečník, tamhle posilujem a když potřebuju s něčím pomoct, tak třeba kolegyně mi pomůže. A líbí se ti tady? Jo, nedudím se tady, je to tady normální. Ty naučil? No hodně věcí, matiku, češtinu, křížovky, i hudebku, cokoliv, no. Já se taky učil. Holky, co tady v tom stanu se vůbec tady dělá? Kreslí. Kreslí se tady. Co jste kreslili? No ještě nic, teď jdeme kreslit. Co se tady na tom stanovišti u tebe mohli vyzkoušet ty děti? Tak původně to měly být všechny ty části graffiti, jako tagy a troapy a podobně, ale trošku se to zvrhlo, takže jenom stříkáme. Co tady u tebe si mohli vyzkoušet? Tak tady si děti mohly vyrobit takzvaný butony neboli placky a je to taková velice jednoduchá práce, mohli si tam namalovat, napsat nebo nalepit cokoliv, co chtějí. Kdo vás financuje? Takže nás vlastně podporuje město Příbram, nyní jsme podporovaní taky z Evropské unie, z projektu OPZ, kdy vlastně jsme získali dotaci na 3 roky a dále nás podporuje Středočeský kraj, město Plzeň. V jednom potravinovém řetězci probíhá jedna vaše akce. Ano, přesně tak. Sbírková kampaň se jmenuje Bertík pomáhá. Při nákupu na 200 korun dostanete žeton, který můžete vhodit do hlasovacího boxu s názvem Bedna, takže budeme moc rádi, když nás podpoříte. Poslední otázka, jak vás vnímá okolí? My bychom byli rádi, kdyby nás naše okolí vnímalo dobře, protože si myslíme, že pro město vykonáváme prospěšnou činnost a snažíme se působit na mladý lidi, který v našem městě žijou. My vám přejeme hodně štěstí. Děkuju vám. První místo v kategorii nejmladších výtvarníků získává Saša Lali. Venco. Jste zvědaví? Jo! Město Příbram připravilo na sobotu 30. září akci pod názvem Svátek seniorů, která proběhne na náměstí 17. listopadu v Příbrami od 14 hodin. A na co se můžete těšit? Tak my samozřejmě jsme připravili druhý ročník svátku seniorů. Seniori 1. října oficiálně slaví mezinárodní svátek a my jsme jim připravili překvapení. Letos se můžou těšit na Heidi Janku, na Stanislava Hloška, pana Zmoška a ještě máme spoustu dalších překvapení, takže si určitě zatančí a také bych chtěla poděkovat nemocnici Příbram, která samozřejmě se s námi na této akci podílí a
má připraveno také spousta stánků a novinek pro naše seniory. Svoji ukázku budou mít i pejskové, stejně jako v loňském roce ukázky kanisterapie, a pro seniory je připravená i zdarma káva, čaj a bohaté občerstvení. Takže určitě je na co se těšit a já pevně věřím, že sobotní den 30. září bude nejen tedy o seniorech, ale samozřejmě o jejich dětech, vnoučatech, a přijďte se všichni pobavit, protože nás čeká krásný sluneční den, aspoň pevně věřím. Ve čtvrtek 21. září večer proběhla v kulturním centru v Dobříši beseda s populárním zastoupením. Celý večer byl zasvěcen Martě Kubišové, která na podzim tohoto roku ukončí svou pěveckou kariéru. Jako host se zúčastnil Ondřej Vetchý a Petr Malásek. Prostor na pódiu se před představením změnil k nepoznání. V pozadí byla postavena LED obrazovka, na které se během akce promítala videa týkajících se hostů. Moderování besedy se ujal Petr Větrovský. Hned v úvodu pozval hlavní hosta večera Martu Kubišovou, se kterou si povídal o jejím životě. Mě by spíš zajímalo, ještě jsem se chtěl zeptat, když takhle vidím ty klipy, to teda asi bylo takový nejlepší období té vaší první kariéry, protože vy to rozdělujete, že jo, na první a druhou kariéru. Co fér, to vám museli chlapy hrozně být na světě v těch klipech. To si jenom myslíte, vy chodí až teď, si třeba propotli, to selfiečko, aby vždycky změřitou před tím zástupem, vždycky řeknou, bože, jak já jsem vás miloval. A já vždycky říkám, proč mi to říkáte až teď. Po Martě Kubišové přišel Ondřej Vetchý. Mnozí by ho možná v jeho delších vlasech a vousech ani nepoznali. Během vyprávění prozradil, že je má kvůli natáčení ho další role. Ondřej spíše než o své herecké kariéře mluvil o svém pohledu na svět. Když mluvíte o těch odpadcích, co když jdete na hobby, a když se teda zamyslím nad stavem českých lesů, tak podle mě vy nemůžete vůbec sbírat hobby, oni teda moc nerostli teď začali. A jo, to jsem včera nádherný hobby. Neměli vedle včera. No. Ale tak podle mě musíte zmírat spíš odpady. Já už na hobby prostě chodím. Teď v Čechách máte ohromnou výhodu, že se nemusíte nic na to brát, na ty odpadky, protože tam vždycky najdete 20 igelitek. Já jsem těm lidem, kteří dělají bordel, na jim vůbec se poděkovat. A tam neskno, že tam mají nějaké igelitky. Jenže já vím, že žena třeba mě úplně rádí, protože my jsme šli třeba na Vandr a já jsem už jo, měl asi 20 kritek na sebe a teď jsem požel na své vedle cesty, protože ty lidi jsou tak zbavělí, že oni tu věc nepoloží na cestu, ale hodí do lesa. A to bych chtěl všechny vyzvat, aby to nechávali k tomu na cestě. To bych se to tak pozbíral. Já mám pak, no já mě podobný, protože mám problémy se ženou a celý to vyvrcholilo už tím, že jsme došli k Telči a tam byla už nějaká parta. Já jsem ještě předtím tam našel takovou pixlu na tu destilovanou vodu, která se dělala kdysi, jako takový ten tvář si pamatuju. Už tam pár let nešlo. No, kdyby pár let a já říkám, tak tohle už nezvládnu, tím už jsem měl fakt. A teďka jsem slyšel hlas, který říkal, jestli to chceš dělat, tak to buď dělej pořádně, nebo to nedělej vůbec. Já jsem narazil na prst a tam bylo 1975, že mě říct takovou dobu. No, ženou se mnou nebo to ušla napřed, že já jsem se pokácel a došel jsem tam takový krásný cestě, která vede k tomu zámku Teleckýmu, a tam byli tři kluci, kteří byli nějaký petlahve. No a já jsem jim říkal už, tak jsem řekl, kluci, co s tím uděláte, až to dopijete? A oni. No, nevíme. Tak já počkám, až to dopijete a hned mi to dáte. Jednou, abyste věděli, že jsem jim takové jako to potěuchli. Já jsem jednou zavolal do rádia, kde byla paní Kubišová, já jsem zrovna autem z nějaké zájezdy do odkud. A teďko jsem se představil, že jsem posluchač Ondřej z Prahy a říkal jsem, že mám dotaz na paní Kubišovou. A to jsem dělal pan Sláma tenkrát, to bylo někde, a on říkal, no a co byste se rád zeptali? Já bych se ptal paní Kubišové. Paní Kubišová je vlastně někdy psa? Ani psa, ani kočku. A já jsem řekl, proč ne kočku? A paní Kubišová řekla, protože pro nekrájko. Takový nelogický, ale jako někde, jak to bylo iracionálně, jak jsem ji vyděsil. A já jsem vám ale pak řekl, že jsem to byl já. Třetím hostem byl klavírista Petr Malásek, který s Martou hraje již 19 let a bude ji i s jeho kapelou doprovázet na jejím posledním turné v kariéře, kdy Marta zavítá například do Hořovic nebo do Sedlčan.
Vyvrcholením celého večera byla píseň Marty Kubišové s názvem Modlitba pro Martu, kterou zahrála za doprovodu právě Petra Maláska. Tato píseň se stala symbolem pádu komunismu v roce 1989. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Slova závy zášť, strach a smát, ty ať pominou, ať už pominou. Teď již já ztracená, vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Když se navrátí. Jste zmínila, nebo padlo v té besedě, že plánujete poslední turné, tak jak se na něj těšíte? Těším se na něj, ale na druhou stranu si myslím, že přeci jenom to bude. Víte, tohle to je sport, já tomu říkám sport prostě do 40. A pak už je to trošku námaha, no ale já věřím, že když už jsem přežila ten rok od infarktu jako v naprostý pohodě s tolika koncertama, takže přežiju i tenhle ten. Turné se jmenuje Marta naposledy. Znamená to tedy, že to je absolutně poslední turné ve vaší kariéře? Absolutně poslední turné. No tak kdybych ho pak už jindy, to bych už nestihla. A co dál budete dělat? Dál budu odpočívat dlouho, budu se konečně věnovat taky víc zvířatům, protože ty moje zvířata, ty to tedy odnášely jako těžce, ty moje návraty noční a krmení v noci a takhle. Takže víc, budu se věnovat dceři, která nebude muset kolem mě tolik lítat a tolik prostě nakupovat, protože ona někdy vidí, že prostě nestihnu, nestíhám prostě. Takže a potom jsem si myslela, že dám dohromady všechny ty poznámečky, co jsem si průběžně dělala v životě o tom, jak jsem to viděla já v podstatě, v ty situace, které třeba nějaký novináři popisují různě. No normálně moc trémou netrpím, ale jedna, která to bylo trochu těžší, protože jsem nemocnej, tak to slyšíte v hlase, ale vzhledem k tomu, jaký osobnosti tady byly a je to takový styl pořadu, který jsem ještě nedělal, tak moderovat s Martou Kubišovou, Petrem Maláskem a Ondřejem Vetchym pro mě bylo docela náročný, protože k ním cítím velký respekt a úctu za to, co dokázali nejen v kulturním dění, ale hlavně pro naši republiku, takže to byl jsem trochu nervózní. No ale vůbec to nevypadalo, že jsi byl nervózní. Jaká bude další akce, která nás teď čeká? Já vždycky hraju, takže dělám, že jsem suverénní, ale pokaždý to tak samozřejmě není. Další naše akce je koncert Nazaret, což bude zase zpět taková speciální stylovka, protože skotská legendární skupina Nazaret a ne žádný revival, jak jsme několikrát slyšeli v Příbrami, skutečně dorazí 1.10. do příbramské sportovní haly a budou se hrát takové hity jako Dream On nebo Love Hurts. Plná tělocvična žena dívek na bývalé 8. základní škole, instruktor sebeobrany a velké soustředění. Tak by se dal popsat jeden z podzimních kurzů sebeobrany pro ženy, které pořádá město Příbram společně s městskou policií. Podrobnosti o probíhajícím kurzu nám prozradila místostarostka našeho města. Tak sebeobrana pro ženy je novinkou našeho městského programu prevence kriminality. Společně s městem Příbram vlastně pořádá městská policie a my jsme si řekli, že se budeme snažit vlastně proškolit kompletně všechny ženy ve městě Příbram a nejenom tedy ženy, slečny, ale i dívky, které se nám do kurzu hlásí. Ten kurz opakujeme již podruhé a je plně obsazen, takže samozřejmě my v tom budeme pokračovat.
pokračovat. A další takovou novinkou, kterou my jsme připravili, že nejenom ženy potřebují proškolit kurzem sebeobrany, ale samozřejmě i naši seniori a děti na základních školách. Takže to se připravuje a pevně věřím, že do konce roku proškolíme ještě naše seniory, aby se také uměli bránit, když je někdo přepadne nebo se dostanou do nějaké tíživé situace. Vy jste taky žena, zkusila jste si tu sebeobranu? Já jsem již proškolená, ne tímto kurzem, ale už v minulosti jsem se účastnila obdobného kurzu sebeobrany, pořádané s neziskovou organizací Tilius a doteďka jsem tam nemusela použít jejich techniky a pevně věřím, že ani nebudu muset v nejbližší době. Viděli jsme, že tady je kurz plný, pokud by měly ženy další zájem, budete uvažovat o dalších kurzech? Tak do příštího roku 2018 samozřejmě připravujeme i další kurzy sebeobrany, záleží, kolik žen se nám přihlásí, ale vzhledem k tomu, že už teď máme zájemce a téměř naplněný třetí kurz, takže určitě v příštím roce proběhne opakovaně tento kurz. Kurz je bezplatný, je hrazen z prevence kriminality, takže já věřím, že se ženy budou hlásit a že o to bude i nadále zájem. V středu se v klubu První FK Příbram konal den pro předškoláky, kdy trenéři hledali talenty mezi malými dětmi. Na umělé trávě se sešlo přes 100 dětí, kteří si vyzkoušeli dovednosti s míčem a zkusili si i zahrát fotbal. Tak smyslem je, aby si děti vlastně zaskotačili, zasportovali a máme tady vlastně mládežnické trenéry z naší akademie, kteří vlastně ty děti pozorují a potom je samozřejmě pozveme na náš trénink. A můžou si s našima trenérama zatrénovat a uvidíme, jestli vlastně jako se jim bude tady líbit nebo ne, ale záleží samozřejmě na nich hodně. Každý rok to děláme dvakrát, v květnu a v září a vždycky se našli vlastně talenty nebo talenti, kteří zaujmuli a vlastně z nich vyrůstají nebo snažíme se udělat fotbalisty. Kontaktujeme paní učitelky z mateřských škol, dáme jim lístečky, kde je vlastně jejich jméno a samozřejmě jméno trenéra, kdy mají trénink, takže se můžu zúčastnit a tímhle způsobem. Jednotka sboru dobrovolných hasičů Březové hory se nominovala do celostátní soutěže Dobrovolný hasič roku 2017 a postoupila do finále této soutěže. Základní informace o jednotce nám řekl její velitel. Tak naše jednotka Příbram pomlčka Březové hory má k dnešnímu dni 27 členů, což je nadstav, jsem tomu rád. Dále k výjezdům máme dnešním dnem 85 výjezdů. Vyzdvihnout bych mohl požár v Bohutíně, kde si kluci docela šáhli na dno, kde byl požár v skladu podlahových krytin, kde zasahovali až do dopoledních hodin dalšího dne. Pokud se chcete blíže seznámit s činností jednotky sboru dobrovolných hasičů na Březových horách, přijďte v neděli 1. října na den otevřených dveří na hasičské zbrojnici na Březových horách. 1. října tohoto roku od 13 hodin uskutečníme den otevřených dveří na naší hasičské zbrojnice, takže tímhle s tím zvu naše spoluobčané, aby se přišli podívat na zázemí a na techniku, kterou vlastně máme svěřenou od města Příbram. Takže k vidění tady bude veškeré zázemí naší výjezdové jednotky a zároveň zázemí našeho sboru, což je sbor Březové hory. Pro děti zde budou připraveny soutěže a pro naše dospělé občany bude připravený taky určitý program, kde si budou moci vyzkoušet výzbroj, kterou používá naše výjezdová jednotka a zároveň veškeré otázky, které budou míti, tak nám je můžou podat a rádi jim je zodpovíme. Výsledek soutěže a umístění jednotky sboru dobrovolných hasičů na Březových horách teď záleží na hlasování veřejnosti. A tak jako správní patrioti podpořte hasiče z Březových hor. Jsme rádi, že jsme se po třetí dostali do finále celorepublikové soutěže a byli bychom vděční všem příbramským občanům, co nás mají rádi, jestli by nám dali hlas
buď pomocí internetu, a nebo druhý hlas, který je možno dát pomocí SMS zprávy. Firma sídlící v Kamíku nad Vltavou s dlouholetou tradicí Kamík Daunen SRO přijme do svých řad nové pracovníky do výroby peří, ale také do pozic obsluha strojů na balení, plnění a etiketování. Firma Kamík Daunen SRO vyrábí polštáře pro IKEA, ale i kompletní lůžkoviny plněné peřím, převážně pro zahraniční odběratele. Za 7,5 hodiny dvousměnného provozu nabízí firma plat 90 až 110 korun na hodinu, dotované stravování a příspěvek na dopravu. Veškeré informace budou sděleny zájemcům na telefonním čísle 778 416 902 nebo na e-mailu info@kamikdaunen.cz. Dawson Bobcat stále roste. Chcete řídit a testovat naše stroje? Buďte u toho. Kontakt 318 532 447. Webové stránky www.bobcatdobrys.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla, potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.
Záchrana lidského života a v tomto případě hned dvou lidských životů je vždy velmi příjemná událost. Něco takového se povedlo Nikole Svobodové, studentce střední zdravotnické školy v Příbrami oboru záchranář. V pondělí 25. září byla na půdě zdravotnické školy tato mladá záchranářka oceněna. 17. září v loňském roce mezi obcemi Zbiroh a Kařes došlo k vážné dopravní nehodě. Řidič, který jel ve směru od Zbiroha na Kařes, nezvládl na mokré vozovce jízdu, přejel do protisměru a narazil do zrostlého stromu. V souvislosti s touto dopravní nehodou utrpěl 25-letý řidič a 23-letá spolujezdkyně vážná zranění, se kterými byly letecky transportovány do nemocnice. Čím z vašeho pohledu byl čin studentky Nikoly Svobodové tak výjimečný, že dostala ocenění? Nominovali jsme Nikolu z důvodu, že opravdu na místě zasahovala profesionálně, zejména také z důvodu, že na místo přivolala ke dvěma vážně zraněným osobám dva vrtulníky, které mohly včas transportovat zraněné do nemocnice. Mohla byste nám krátce popsat ten příběh, který vás teď proslavil? Tak bylo to 17. září minulého roku 2016. Na večer my jsme předtím měli soutěž vyprošťování, takže jsme byli na stanici, jakby jsme uklízeli ty pomůcky a ty věci. No a po 18. hodině nám byl vyhlášen poplach, kdy jakoby byla výzva dopravní nehoda s vyproštěním osob. Co se člověku v té chvíli, i když je vlastně proškolený, honí hlavou, když přijede k nehodě a vidí tu krev, to zoufalství a bolest? Tak já jsem v tomhle takový jako bezcita, takže pro mě je fakt jakoby důležitý zachránit ty lidi. A já nad tím jako moc nepřemýšlím, no. Spíš jako fakt vytáhnout ty lidi, aby oni měli tu péči. Někdo vám asi přitom pomáhal? Někdo z kolegů? Byli jsme tam vlastně nejdřív tři a potom přijeli další tři, takže vlastně já a ty dva kolegové, co jsme byli u hasičů, tak jsme vyndali toho řidiče a ostatní, co přijeli po nás, tak vyndavali tu dívku ze zádu. Setkala jste se s těmi zachráněnými, kontaktovali vás? Bohužel ne. Takových lidí, kteří zachrání, řekněme, v dopravě, na silnici, kdekoliv lidské životy, tady mluvím v množném čísle, protože to byly lidské životy dva, to je opravdu, opravdu výjimečné a obdivuhodné. Samozřejmě, když budu mluvit o nemocnici, která je naším velikým partnerem, kde naši studenti zdravotnických oborů provádějí praxi, tak tam je situace naprosto jiná, ale to samozřejmě patří k profesi. V této chvíli naše studentka opravdu udělala obrovskou věc, úžasnou věc a já jsem se s ní takto setkal poprvé a jsem za to vděčen svému příběhu života. Na druhé straně bych si přál daleko více, kdybych se s tím nikdy nesetkal, protože by na našich silnicích a všude v ulicích bylo bezpečno a zdrávo. Jak často se policie, příbramská policie, při účasti při nehodě setkává s pomocí veřejnosti přímo na místě u zraněných? Tak konkrétní čísla určitě nevedeme tyhle statistiky, ale setkáváme se s tím a jsme rádi, dokladuje to i tento případ, byť to nebyla nehoda, která by se stala teda na Příbramsku, protože počty nehod nám vzrůstají, jejich téměř 100 000 ročně a umírá tam spoustu lidí, ale bohužel se setkáváme s tím, že lidi naopak neposkytnou první pomoc a nezastaví a vůbec si neuvědomují, že je to trestný čin a i když nejsme odborníci v poskytování první pomoci, tak stačí zavolat linku 155, nebo pokud nemám u sebe mobilní telefon, tak zastavit dalšího řidiče a poprosit toho, jestli by ten nezavolal, ale určitě ne, prostě jet s kolem, vůbec si toho nevšímat a počítat s tím, že zastaví někdo jiný a pomůže. Začátek října, to je týden knihoven. A my se letos zaměříme na děti a jejich cestu ke čtení, ke knize a ke čtenářství. A protože velmi důležitou roli v tom hrají rodiče, pozvali jsme do knihovny magistru Dagmar Strakovou z pedagogicko-psychologické poradny v Příbrami, aby právě rodičům malých dětí pověděla něco o tom, jak podivuhodný zázrak čtení je a co se při něm všechno děje v té malé hlavičce. A také, aby poradila, jak se postarat o to, aby to šlo a aby to bavilo a aby se ze čtení stala láska na celý život. Tato přednáška je určená výhradně pro dospělé. Pro děti od 3 let a jejich dospělé průvodce je určen workshop spisovatelky Pavly Soletky Krátké a ilustrátorky Marie Snášelové Štorkové. Název workshopu je Pohrádky a neb jak se rodí kniha. Bavit se budou děti i rodiče
a rodiče se navíc dozví, jak se dá s knihou pracovat i jinak, než jenom číst. Po celý týden budou na odděleních pro děti probíhat výtvarné a čtenářské dílny a také výměrná sběratelská burza. Pro dospělé je připraven retrokoutek nebo tombola citátů a mohou se také zapojit do soutěže, od které se slibujeme vznik nových propagačních materiálů o tom, jak se dá číst ušima. Jako každý rok je připraven i velký výprodej knih v průjezdu hlavní budovy knihovny. Na samém konci týdne knihoven v sobotu 7. října uzavřeme 21. ročník literární soutěže pro mládež Příbram Hanuše Jelínka. Oceněným literátům rozdáme ceny, jako například almanách vítězných prací Barvy jednoho života, a host sobotního odpoledne, spisovatel Pavel Renčín, se podělí o své zkušenosti, jak napsat román. V sobotu 7. října se ještě vydáme na komentovanou procházku s panem Josefem Frišem. Vycházka Městečko Jana Drty je poslední z cyklu Poznej svoje město 2. Ale nezoufejte, na rok 2018 už se chystá další cyklus. Poznej svoje město 3 se bude jmenovat. Na 2. října si Jitka Šolínová připravila autorské čtení ze své knihy Bajky mého srdce. Zážitek z tohoto setkání bude ještě umocněn výstavou obrázků Jitky Šolínové. Tato výstava ve společenském sále zůstane celý říjen, tedy celý měsíc pro duši. A měsíc pro duši je festival laskavých pořadů pro každého. Knihovna Jana Drty ho připravuje společně s galerií Františka Drtikola. A co tedy letos bude? V galerii Na schodech bude k vidění výstava Mandal Jarmily Maršálové, sestry Havelkovy zaspívají prvorepublikové šlágry, Eva Vosková nám poradí, co s tím, když nemáme co na sebe, soubor listování přiveze amerického spisovatele Roberta Fulgiuma a pod jeho laskavým dohledem se hraje divadelní představení z knihy Co jsem to pro Boha udělal. Ta je ale krásná, ta naše země. To je název přednášky, ve které nás profesor Vladimír Franc provede hudební klasikou spojenou s naším krajem. A úplný závěr Měsíce pro duši bude patřit malířce a terapeutce Františce Janečkové, která bude pečovat o naši duši při výtvarném workshopu. Veškeré informace o týdne knihoven, Měsíci pro duši a dalších akcích a činnostech knihovny Jana Drty najdete na webu, Facebooku, na Twitteru a také na plakátech. Hornické muzeum Příbram se letos zapojuje již do 6. ročníku turistického projektu s názvem Měsíc věží a rozhleden. Akce se uskuteční ve čtvrtek, kdy mají návštěvníci možnost vystoupat na těžní věže Ševčínského a Vojtišského dolu v Příbrami v Březových horách a na vyhlídkovou věž památníku Vojna Lešetice za symbolické vstupné 1 koruna. V těchto objektech si rovnou mohou návštěvníci zakoupit speciální sběratelské pohledy a zapojit se do soutěže o odměny. Tak tedy připomínáme Hornické muzeum Příbram, vstupné 1 koruna, akce 28. září od 9 do 17 hodin, den věží a rozhleden v Hornickém muzeu Příbram. září se na Dvořákově nábřeží v Příbrami uskutečnil historicky první ročník příbramského food festivalu a zájem byl naprosto enormní. Už po prvních 2 hodinách prošlo bránou 2500 lidí. Původně kolem celé obory, avšak kvůli špatné předpovědi se rozmístění upravilo a přesunulo jen na Dvořákovo nábřeží. Nakonec se ukázalo, že se meteorologové spletli a v neděli dokonce i svítilo sluníčko, což přilákalo tisíce návštěvníků. Návštěvníci mohli ochutnat speciality u 11 stánků a u dalších 7 menších, které nabízely nápoje nebo třeba čokoládu. V doprovodném programu nechyběla ani kuchařská show nebo vykrajování ze zeleniny, malování na obličej, skákací hrad nebo skauti. Oh!
Vzhledem extrémní návštěvnosti byly postupně restaurace vyjedené a už čekaly jen na vyhlášení. Hlasovalo se totiž o nejlepší restauraci, kterou vyhrál penzionový rybník. Na druhém místě se umístil stánek Svaté pole a třetí místo obsadilo pizzařství Příbram. Na konci srpna začala dlouho očekávaná stavba veřejného parkoviště v Příbrami 1 naproti nemocnici. Pane místostarosto, začala výstavba parkoviště naproti nemocnici ve Staré Příbrami. Kolik zde vznikne parkovacích míst? Parkovacích míst zde vznikne 122, přičemž tento počet obsahuje i 8 míst pro osoby se sníženou pohyblivostí. Nebudou to jenom ovšem parkovací místa, jedná se tam i o drobné parkové úpravy, lavičky, nové chodníky a je tam i u vjezdu do parkoviště točna pro autobusy, kde autobusy by měly mít zastávku před nemocnicí. Stavební práce jsou v plném proudu. A kdy se dá očekávat, že parkoviště začne sloužit příbramákům? Stavba byla společnosti BES, která vyhrála výběrové řízení, předána v měsíci srpnu a plánovaná doba výstavby je 20 týdnů. Záleží samozřejmě na počasí. Pokud by se stavba nemusela z důvodu nepříznivých klimatických podmínek přerušovat, tak by měla být dokončena v měsíci lednu, s tím, že kolaudace parkoviště by mohla být do konce měsíce února. Nejdůležitější otázka však je, v jakém režimu bude parkoviště fungovat. Bude zdarma nebo bude spoplatněno? To vše záleží na studii, kterou si město nechalo vypracovat na parkování v celé Staré Příbrami. V tuto chvíli je to předmětem jednání a studie, kterou vlastně jsme si nechali zadat. Chceme, aby parkovací režim byl co nejefektivnější, to znamená, když sem do města někdo pojede, aby snadno zaparkoval a zároveň nebyl nějak významně spoplatněný. Připravujeme nějaké novinky, které se týkají možností úhrady parkovného ve městě Příbrami a všechno to má souvislost právě s tady touto studií. Jedná se například o to, že chceme vyměnit některé parkovací automaty, rozšířit možnosti placení nejenom mincemi, ale například platební kartou a v neposlední řadě uvažujeme i o možnosti nasazení mobilní aplikace, která by pro uživatele byla velmi komfortní, zejména z toho důvodu, že když půjdete někam od auta dál a nebudete se chtít pro prodloužení parkování vracet, tak budete jednoduše si moct prodloužit parkovné odkudkoliv. To souvisí i se systémem, který by měla mít městská policie, ta by měla být vybavena mobilními telefony, které vlastně přečtou registrační značku a strážník automaticky pozná, zdali je parkovné uhrazeno či nikoli. To bude na celé území města nebo to je jenom na nějakou část ta studie? Tak co se týče nastavení systému parkování, tím se teďka zabýváme ve Staré Příbrami, ale platnost třeba té možnosti úhrady mobilní aplikací bychom chtěli rozšířit na celé území města. Takže kdo nerad nosí mince, tak bude mít alternativu buď teda do budoucna placení platební kartou nebo mobilní aplikací. Dobrý den, dnes mám u mikrofonu jednoho ze členů spolku Muzika Příbram Zdenka Havrančíka a zeptám se ho, proč se vlastně rozhodl pořádat Big Beatový festival na K-farmě poslední zářivou sobotu. Spolek Muzika Příbram se věnuje propagací příbramských kapel, takže Big Beat, teď děláme Big Beat, ale už 5 let za sebou jsme dělali country festival na Nováku a chceme i trošku jít do jiného směru a rozhodli jsme se pro Big Beat. Asi z tohoto důvodu vybrali jsme si K-farmu, jelikož na K-farmě nám vyšli vstříc a můžeme to tam udělat. A jaké kapely vystoupí na tom festivalu? Budou to příbramské kapely, Origami, Knírek, Uran, Uninvintage, Chilligans, takže těchto 6 kapel tam vystoupí ještě vlastně Dexempo se zapomněl říci. Kapela Knírek v těchto dnech vydává svoje CD, tato událost se tam nějak taky projeví na té akci?
Ano, samozřejmě se to tam projeví. Kapela Knírek bude provádět křest tohoto alba na tomto festivalu. Jaké je vstupné na festival? Vstupné je dobrovolné, takže každý sám ocení, na kolik bude chtít dát. Vzhledem k tomu, že od loňského roku platí vyhláška celostátní, že se venkovní akce musí ukončit do 22. hodiny, takže od kdy mohou ty návštěvníci na festival přijít a do kdy bude trvat? Začínáme ve 14.00 a budeme končit do té 22. hodiny. Poněvadž výjimku od města nemáme, takže musíme skončit ve 22. Takže pojďme ještě jednou připomenout divákům, kdy se koná festival na K-farmě a od kdy do kdy? Festival se koná na K-farmě, jak jste řekl, 30. září od 14.00 do 22.00. A ještě jednou teda pro diváky, festiák na K-farmě koná se v sobotu 30. září od 14 hodin do 22 hodin a vstupné je dobrovolné. Srdečně zveme všechny příznivce dobré big beatové muziky s Příbrami. Stojíme na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Příbrami a tady proběhne jedna velice zajímavá akce. Co to bude? Ano, spolek Pražské ulice ve spolupráci s kovárnou připravil akci pro děti pod názvem Dětský den s kašpárkem v rohlíku, která se uskuteční tady na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka ve čtvrtek 28. září. Jak už název napovídá, tak hlavním vlastně vrcholem celého toho dne bude vystoupení oblíbené dětské kapely Kašpárek v rohlíku, která by měla vystoupit, mám takový pocit, v 15.00. A ještě před ní bude na pódiu vystupovat kapela Rufers, což je kapela základní umělecké školy tady v Příbrami. Takže tyhle děti, které tady trénují a vlastně chodí do hudebky, tak vystoupí se svojí kapelou. A po Kašpárkovi rohlíku bude připraven vystoupení příbramské kapely Okamžik. Takže budou celkem 3 hudební vystoupení a pak tam bude ještě další doprovodný program, který bude určený hlavně pro děti, ale své si tady najdou i dospělí, takže si myslím, že to je pro rodiny jako dělané. Pro malé návštěvníky máme přichystaný bohatý program. Bude zde skákací hrad, malování na obličej, obří bubliny, hlavolamy, takže věřím, že si každý malý návštěvník najde to své. Bude tady něco i pro dospělé? Ano, i na ty jsme mysleli a po komunikaci se živnostníky na Pražské ulici budou tento den obchody otevřeny od 10 do 5 hodin. Že akce se uskuteční ve čtvrtek 28. září, začátek by měl být někdy kolem 11 hodin, konec pak 17.00. Vrcholem a hlavním bodem bude vystoupení Kašpárka v rohlíku. Kdo nezná, tak se určitě koukne a věříme, že všechny bude bavit. A jak bylo řečeno, bude to doprovodný program, takže si myslím, že ty děti tady celý den najdou svoje vyžití a budou se tady pohybovat, budou plnit různé úkoly a čeká na ně nějaká odměna závěrečná, takže si myslíme, že by to měl být takový sváteční a příjemný den, který se dá spojit i vlastně s takovým tím menším nákupem, protože i když je svátek, tak obchody v Pražské ulici budou otevřeny, takže věříme, že tady vytvoříme prima atmosféru. Počasí má být dobré, takže si myslím, že to bude i jeden z takových posledních hezkých dnů tohoto léta, taková malá možná i rozlučka. Není čas na hrdinství, Jindro. Nikdy nebyl větší čas na hrdinství. Měl jsem jediné přání být zase s těmi, které nade vše milují. Nemůžete mě vyhodit za moje politické přesvědčení. Jsme nejsilnější strana. Tahle firma to je holt rodinný podnik. Držíme tady všichni při sobě, když se na někom děje bezpráví. To přece není šampon. Lepidlo. Modelářský, švýcarský. Já přebírám tenhle podnik, takže tomu tady teď šéfuju. Pokud se ke mně budete chovat slušně, tak tady samozřejmě můžete zůstat. Chotinko. Vás dvou se to pochopitelně vůbec netýká, vy máte okamžitou výpověď.
19-letýho zblblýho klacka se bál chlap, který zažil gestapácký výslechy. Začnem znova, od začátku. Tati, co tady děláš? Co se to s tebou stalo? Co jsme ti pro boha udělali tak hroznýho, že se k nám takhle chováš? Jsi horší než komunisti. Okrádáš tady rodinu za bílýho dne, svý dítě. Že ses vůbec toho lágru vracel. Přišel jsem si jen pro to, co jsi mi sebrala a co mi patří. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3. Tak já vím, o čem ten film je. Já nevím, jestli já to můžu prozradit vlastně našim divákům. Ten film je o dobru a o zlu a taky je o tom, že když se prostě lidi k sobě chovají slušně, tak stejnou mincí se jim oplácí a že by se tak hlavně chovat měli. Ta ruka je moje. Děkuji úctě. Ne, já děkuji tobě. Je mi potěšení. Potěšení na mé straně. My jsme trvali na tom, když se tvořil scénář, aby to hlavní se tam ozvalo, vlastně v jakém vztahu je Spejbl s Hurvínkem, že jsou vlastně kompaktní rodina, že se mají rádi a tak dále a tak dále. Ten film je o vztahu otce a syna, což je vlastně spejblovsko-hurvínkovský téma. Že vždycky je to o konfliktu rodiče a syna, o vidění dvou světů. Že ty jsi zase hrál ty hloupé hry celou noc, co? Ne, úplně celou noc. Popisuje vlastně situaci, myslím si, většiny rodin a rodičů, kteří se snaží v dnešní nelehké době vychovávat se nějaký slušnosti, pokoře a podobně. Co, tati? Ten film je o důvěře a lásce mezi otcem a synem. Kterou si oni během toho filmu musí nějakým způsobem k sobě prostě vybudovat a najít. Všechno, co jsem nahrál, si smazal. Teď mám posíjí slávy. No, prosím tě, Hurvájs, měl jsi mě poslouchat? Ty mě nemáš rád. Je to vlastně dobrodružství, který prožívá ten malý chlapec. Je to, chce říct, fantazii. Druhá linka je vlastně dobrodružná, což je to kouzelný muzeum, kde vlastně je to příběh o zneužití moci. Ta moc člověka uchvátí natolik, že dokáže napáchat strašný voloviny. A teď budu tím nejmocnějším pánem loutek na celém světě! Přece jenom to dobro by mělo zvítězit. Vidím pořád ten optimismus. Pojďte na Hurvínka, protože je výborný. Udělejte si vlastní názor. Čeká nás 21. Václavská pout na Horní Oboře v Příbrami, a to ve dnech 27. září až 2. října. Připraveno pro vás bude mnoho atrakcí, stánky s občerstvením a v pátek 29. září i velký ohňostroj, který začne ve 20 hodin. Všechny srdečně zveme na 21. Václavskou pout na Dvořákovo nábřeží v Příbrami.
Firma Kamik Daunen pořádá výprodej přebytečných skladových zásob, přikrývek, polštářů a chráničů matrací se syntetickou výplní. Výprodej lůžkovin se bude konat v sobotu 23. září od 7 hodin a 30 minut do 14 hodin v areálu společnosti Kamik Daunen v Kamíku nad Vltavou. Firma Asokom Příbram, stanice technické kontroly v Obecnické ulici, poskytuje zákazníkům své služby v nových prostorách. Stále nabízí odvoz zákazníka do zaměstnání během kontroly technického stavu jeho vozidla a měření emisí a poté doprava vozidla zpět majiteli. Vozy značky Volkswagen a Seat si může každý prohlédnout v nových prostorách autosalonu v Obecnické ulici, a to vždy od pondělí do čtvrtka od 8 do 18 a v pátek do 17 hodin. Otevřeno i v sobotu, a to od 8 do 12 hodin dopoledne. Bližší informace www.asocom.cz. Dawson Bobcat stále roste. Chcete být u toho? Hledáme nové kolegy do svařoven. Kontakt 318 532 447. Webové stránky www.bobcatdobrys.cz. Dawson Bobcat stále roste. Chcete řídit a testovat naše stroje? Buďte u toho. Kontakt 318 532 447. Webové stránky www.bobcatdobrys.cz.